Bobišku, co to je za zvuky? Maxičku, tak stačí, sklidněte se. Hej, sklidněte se. Dej si nopít, pojď teda nahoru. Tak, buďte hodní. Už to nechte. A nehra, jestli si chceš hrát a hrabat, kurva, tak běž dolů, snupičku. Tak, přátelé. Dneska se stalo něco nevídaného, a to, že jsem tady o 3 minuty dřív, než jsem řekl. Většinou to bývá vždycky naopak a jsem tady buď úplně na čas, nebo později. Dneska jsem tady o 3 minuty dřív. No to je jako buď, že jo, ale jako rozumíte, musím se pochválit. Tak a já vlastně nemusím zapínat tady. Vlastně nemusím zapínat tady na mobilu, já to vidím zde na obrazovce, že jo, jste si asi všimli. Takže OK. A chystám si proteinos. Výborně. A měli bychom fungovat, přátelé. Ježiš, ten je sladký jak cecek. A totiž dělám to, jak už fakt... Sklidněte se, sklidni se. Jak už fakt jako šilhám. Maxičku, nech toho. Sklidni si a nech toho, já tě taky mám rád. Neviděli jsme se 5 hodin, do píči s tím jsem, on je úplně vyřízený. No já už budu s váma doma, vy čuráci, sklidněte se. Oni mě, no, oni mě 5 hodin neviděli, no. Jako já už jsem doma asi 20 minut, ale jsme byli venku a tak, no si mě neužili. Tak stačí, stačí, aby si hajnul tady někde. Hráli jsme si až do streamu, tak si zase budem hrát, kurva. Máte tady hračky nachystané všechno, tak chvilku klid. Přátelé, kamarádi, já vás tady vítám. Hele, nebudu zdržovat, jdeme na to. Jsme pomalu, ale jistě u konce této hry, která fakt mě hodně zaujala. Mám tady nahráno přes, já nevím, je to tady, a tady to asi není nikde napsaný. Kolik hodin. A už se sklidněte. Ale prostě, hele, jdeme hrát dál. My jsme včera hráli za tuhle Marušku, mám za něj hrát dál a dojít do konce třeba dnes, uvidíme, anebo dát jinou postavu. No, teď se ptám asi sám sebe, že ono vždycky trvá, než vás sem pár přijde. Každopádně, vy co koukáte záznamu na YouTube, čau, dejte like a hele, dáme, budu hrát za postavu, která má nejmenší damage, což vám myslím zrovna je tahle Maruška, že jo. Tak schválně. Volen má atak 23 000. Defenzivu 361. Tenhle trouba má 25 000 a defenzivu 6 to největší řezník, přitom mě přijde nejslabší. Ten má 36 000 a 432. Tahle má 10 000 a přitom je nejsilnější. No. Ale jako jediná má ještě 45. level, ještě nemá ten Paragon 50. Tak budeme hrát dál za ní a budeme tedy pokračovat tam, kde jsme skončili. Já jako tady tím nechci říct, že ta hra je nějak nevyrovnaná nebo něco, pokud jde o jako nějak stabilizaci jako toho, kdo je jak silný, jestli je tam někdo přeboostovaný, ale i v Diablu prostě nejvíc byl nejsilnější Monster Hunter, ne? Než to trošku opečovali a upravili jako nějakýma DLCčkama, nějakýma opravama, tak Monster Hunter prej z začátku v Diablu 3 byl prej bezkonkurečně nejsilnější a tady mě přijde jako tahle Maruška bezkonkurečně nejsilnější. Každopádně, přátelé, hele, budeme pokračovat tam koupelnost dár, veselkáč, ty seš novej tady, nebo taky tě zdravím, kámo. A prostě pojedeme dál, uvidíme, jestli se dneska dostaneme do konce, ke konci. Já jenom ještě koupelnost, abych to dořekl, jak jsme se spolu bavili ve Valhale. Hele, ono jde o to, že jestli máš fakt jako ty vole 39, nebo kolik už jako víc dní, tak já nevím, abych třeba necvičil, až bych to vyležel, no to není prdel. Pokud máš jako 37, 1, 2, jako takhle, tak bych to kámo neřešil, asi fakt máš jako 39 až 40, tak jako to není prdel. Však je to nápor pro tělo, pro organismus, prostě jako pro srdce a tak dál. Jako víš co koupil, no to jsou pičoviny, pičoviny, ale aby se ti fakt jako něco nestalo, jako tak jsem to myslel. Ty celkově, víš co, si jako na všechno strašně nabíháš, aby se ti... Ale co je prdelko? Aby se ti, víš, jako koupelno něco stalo, ty jedeš nějaký mrtvol, já už nevím kolik, a tam vole házíš hlavou jako do rytmu hudby, do píči, přitom přece víš, že když se jedou takový jako těžký váhy, i těžší váhy, tahový, takže naopak, dejzinko, krční páteř, hlava v rovině a tak, a ty zvedáš těžkou váhu a děláš u toho, vole, takový pičoviny, to prostě,
A to je to, že takovýhle lidi, přátelé, teďka nemluvím třeba koupel nějaké všem, takový lidi mají štěstí. Já kolikrát vidím ve fitku cvičit nějaký borc, co cvičou úplně jako, že katastrofálně, protože říkám, že koupená cvičí katastrofálně, jenom občas dělá píčoviny. A prostě si říkám, ti se musí uzrakvit, vole, ti prostě, ty vole, prostě zdechnou, vole, u mrtvoly, u dřepu nebo u čehokoliv. A oni jedou, x let nic se jim nestane. A já ty vole si všechno hlídám techniku 100% a jednou se nějak blbě pohnu nebo něco a hned vole krk v prdeli, vole, spodní záda bolí, kolena v piči, ramena. Já tě znám od té doby, když jsem u tebe viděl stream z Fortniteu. Jsem vyhrál, že? Jsem vyhrál. Jsem to hrál asi po třetí v životě a hned jsem byl první, ty vole. A to jsem to ještě zrovna i streamoval, to byla dobrá halus. Krakene, zdravím tě, tělo musí být vždy pevné, každý pohyb je risk. Jsem kojit, ale vždy s respektem. Koho skojil, nebo co? Nebo co? Krakene, ty někoho kojíš. To je nějaká nová úchylka. Každopádně souhlasím, Krakene, jo? Ale jako říkám, koupil nějak, on jako posílá videa. Jsem kojík rovná se v těžké váhy, vždy s respektem. Dobře. Dobře, v pohodě. Jo, jako, ale tím neříkám koupelná, jako když posílá videa, jak cvičat, tak jako techniku má dobrou, u většiny. Jo, čili jako to jenom, že jako dělá píčoviny, tím neříkám, že má špatnou tu. Už dlouho nebylo The Elder Scroll, Future Man. Hele, no dlouho, tak bylo pár, 4 dny zpátky, ale já jsem to teďka hrál a jsem na nějakým 12. levelu, konečně jsem založil klán, cech. A teďka tyto dny já jsem na něm moc časný, takže já fakt jako hraju třeba jenom teďka, když streamuju. A pak už se k tomu moc nedostanu. No. Vladislave, zdravím tě. Jinak Krakene v pohodě. T9 prostě. A teda už ještě T9. No, T9. Tak. Co píše? Koupelna. Já vím, víš, že jsem magor. No a tak ono nejde o to koupelno, že jsi magor, ale já prostě... Víš co, sám o sobě zbytečně v něčem jako riskuješ skrz píčoviny. Víš, jako o to jde. Jo, tady nejde o to, že jsi jako magor nebo tak. A přitom, ale když jsme cvičili spolu, tak jako si jen pamatuju, že jsi nedotahoval bench. Ale jinak, jako když jsme cvičili spolu, tak jsi měl techniku dobrou, vole. A jako síla tohle všechno, co jsme bavili milionkrát, jo. Asi mají na tebe tam v Děčíně špatný vliv koupel nějakou, kurva. Tak, ta mrtvola byla lehká, 180 kg. Carlos, nedá se ti nastavit rozlišení obrazu. Jsi s tím nějak pohrál. Hele, já tam mám daný pevně 1080, ono se to jak kdyby samo opravuje, ale refreshní to, já vím, že tady někdo furt házel, že se mu to nějak seká nebo něco, ale dělalo to jenom jednomu člověku, dva streamy za sebou, když já se dělám na záznam, tak je to jako v pohodě, většinou to jde tak kolem té 720, občas to poklesne. Jak tady tíhle debilní ptáci hodí takovou šipku, všimáte si toho, nebo co to je? Ty hodí. Ten je dobrý bomby. Naštěstí mi teda moc HPček neubírá. Kraken už tu T9 vypnul. A ta Krakené píš jako jak ti to nejvíc vyhovuje nebo tak. Víš co, jenom občas fakt když to po tobě čtu, tak to pak vypadá, že jsem vole dyslektik a dysgrafik a disketa, nevím co ještě, že to vypadá, že nevím číst, víš, ale já to luštím jako kolikrát. Ale to nic nejde, jako víš co, kámo, to jako vůbec neřeš. To jsou malé věci. Přátelé, když teďka streamuju naživo, vy co koukáte záznamu na YouTube, tak už je asi jiný den, ale a možná jiný měsíc nebo jiný rok už, ale já teďka, když streamuju, tak je středa večer. A já mám příští sobotu, tedy ještě za dlouho, za 10 dní, za 9, jako já začnu špátek od půlnoci, a tak mám jako další prasečák. Bertiku! Nech to! Tak mám další prasečák. A hej, Snupíku, a do piči, ty mě taky sereš. Sklidni se. No, já ti nic neudělám, mě zlobíš, no. A mám další prasečák a už já už nemůžu myslet na nic jiného, já už jsem tak v prdeli. I když teďka, jak piju tenhle přesazený protein, abych to dořekl, tak já mám protein a tam mám tak dvojitou dávku a málo vody, skválně, abych prostě... Kurva kapstřin. Abych se napil a měl v té tlamě úplně těžce přeslazeno. Ale jakože fakt úplně těžce přeslazeno. A jako pomáhá to, jo, ale stejně to nutkání na sladky
Že teďka, jako jsem přeslazený, takže teďka bych si dal třeba zlatý polomáčený. Milu bych si dal. Rohlík bych si dal. A chipsy, ty vole, hranolky a tak dál. Ale já už prostě, přátelé, ta příští sobota. A abych vám to jako dořekl, tak příští sobota možná bude jak kdyby poslední prasečák v tomto roce, jako ten klasický od půlnoci do půlnoci. Protože pak mi to trenér zřejmě nařídí na častěji do data soutěže, což je super. Ale jenom, že to budu mít třeba na pár hodin, no. Ale třeba, jako oni to řekl nějak, to je asi jeho know-how, takže vám to neřeknu přesně, ale jako hodně zajímavě to vypadá, no. Takže tak. Spalo se ti lépe po těch cukrech z prasečáku, Ladislave, jo? Jo. Já jsem teda nespal tu první noc, jak kdyby zpátka na sobotu, prostě jsem nezabral asi, jak jsem se jak jsem jedl to sladký a to. Ale potom ze soboty na neděli, po tom prasečáku jsem usnul, vytuhnul. A to byla vlastně ze soboty na neděli, jsem usnul úplně v pohodě. I v neděli, i ještě v pondělí. Fakt to tělo, to drželo ty cukry tady, já nevím, jak dlouho. Tak fakt jsem spal úplně v pohodě, dobře, prostě to tělo bylo, to tělo jak houba, ty vole, všechno nabralo, nasálo, nebo nevím, jak jinak to říct. A úplně super, tak. Takže tak, no, to je dneska středa, takže středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, pondělí, kurva, ne, já to musím, počítám teďka jednu blbost, ale dneska je středa, dneska, středa, čtvrtek, pak v pátek, sobota, neděle, úterý, večer, no, takže dobře, tak, pokračujeme, toho si nevšimejte, co jsem teďka dělal. Veselkáč, trenér má trenéra, absolutně normální, nebo nevím, co na tom, každý trenér má trenéra, když soutěží, jo, nebo všetci ti úspěšní a všetci ti dobří, jo. Hlavně ten trénink po cukrování je vždycky nejlepší, kámo, to jsem měl leg day a to jsem dřepl 200 něco kilo a jakože bez přehledem, ne? Já jsem měl tolik energie a síly, ono asi trošku ta hlava, placebo a tady tohle. Ale počká, teď jsem si vzpomněl, veselkáče, nejseš náhodou ty, co to psal i na tom YouTubeku, nebo někde, že je strašná hloupost, že trenér má trenéra. On to někdo napsal na YouTubeku a pak se tam spousta lidí dohadovalo, protože samozřejmě to jako je a tě nechci urazit, ale to tam totiž někdo psal hrozný píčoviny právě, jak může trenér mít trenéra a takový, tak snad to nejseš ty, protože to byl člověk, co měl IQ podle mě tak 20, anebo prostě hrozný idiot, tak snad to nebyl ty, jestli jo, tak to platí. To se nebyla. Jo, dobrý, protože to tam si říkám, psal to, ale jak říkám veselkáči, je to úplně normální, že trenér má trenéra, jo. Ty sám, i když můžeš být sebe lepší, sebe horší trenér, tak je strašně těžký sám sebe posuzovat, posouvat se dál. Někdo to dokáže, já neříkám, jo. Ale já ti dám příklady nejlepších teďka soutěžících a trenérů tady v České republice. Milan Šádek, Vojta Korytenský. Jako všetci prostě, jo, co připravují kluky, mají kluky prostě a sami soutěžují a stejně někdo trénuje, jo. Milan Šádek má kliente už, jo, jak svině, má co cvičí a tak dál. A taky, i ho někdo trénuje prostě, jo, a takhle to jako, takhle to má každý úplně, to nemá cenu vůbec nad tím diskutovat. Co já mám vlastně najít? Find the refuges, já nevím, co to je, nějaký refuges, kurva. A to je jedno, to určitě najdeme. Pojď, holčičko. Pojď. No hop, prdělko. Já mám ještě vlastně tuhle blbost, tady to trní já můžu vyvolávat a to ubírá HPček jak svině. Když oni přes to trní pobíhají, tak jim to bere úplně na kašu HPčka, ale to je do toho trní, jak kdyby musíte nalákat. A ono vydrží jenom pár vteřin, ale hele, počkejte. Jsou čuráci, že to ubíhají. Adame, zdravím tě. Benco, taky tě zdravím. Jinak, co říkáš na rozšíření koronaviru? Hele, dneska jsem to slyšel ve zprávách a četl nějaký dva články, co mi vyskočili. A jakože už je to v Evropě, kdo neví, že jo, v Itálii nejvíc, tam dokonce už jsou karantény a ještě nikde, nebo si to pletu. Ale už je to jako v hodně státech tady v Česku. Dejzino, zlobíš. Ale, hele, když budeme opatrní, tak ono snad neumřem, ale něco vám to mám říct, jako prdel si z toho určitě dělat nebudem. Tak, spadlo nám něco lepšího? Hele, tady nám spadly nějaký, kurva, lepší boty, nebo teda boty, ty tepláke. To je všechno.
Z koronaviru mají radost především ta zamodraná média, že můžou šířit paniku, banda pičusů. Ladislava, to souhlasím, no, jakože všechno nafukuje a tak dál. A pak pár idiotů na Facebooku, co hážou takový debilní příspěvky, já teďka nechci jmenovat, ale jako jeden člověk, ale on je celkově sám o sobě strašně hloupej. Připomeňte, když tak ve Valhale, já vám řeknu, koho myslím, to se poserete, jaký ten hází příspěvky. Bobku, vypadni tam odsak! Jaký ten hází příspěvky a tady tyhle věci. Ale prostě jsou lidi, co já mám kamaráda z toho a teď se vrátil a je nemocnej a to. Ale lidi to baví plašit a hysterie a tady takovýhle bullshity prostě. Mám se bát koronaviru? Spíš se boj koruně viru, co máš peněžence, víš co? Koronaviru zatím netřeba se bát, ale jako sranda to není, to prostě to zase jako nemůžeme jako to polehčovat, no ale já jsem z Mostu a máme 3 lidi v domácí karanténě a fakt mě to nestresuje. Navíc v Česku ještě nebyl přímo potvrzený přece. Jsou ty podezření, tady ty blbosti, ale ještě ani jeden člověk tady nebyl potvrzený, ty vole. V karanténě by měl být celý Most pro jistotu Litvinov rovnou zahrnout klínou. Vždycky Most, vole, co ti nelíbí. Říká se, že když fitneš koronavirus je asi 50 na 50 na přežití. Veselkáči, tak to si nějaký krouba vysucal z prstu. A je možný, že to píšou nějaký média, ale není to pravda, jo. Pokud seš plně vitální, máš, jak se tomu říká, máš prostě imunitní systém, imunitu, pokud, já to řeknu úplně jinak, pokud seš zdravý člověk, který je v normálních, anebo i středních, nebo i mladších let, tak prostě je to rozhodně 50 na 50. Veredico, čau. Na koronavirus umírají hlavně staří lidi, co už právě jejich imunitní systém a tak dále celkově v prdeli. A děti, jakože hodně malí děti, jo, ti umírají na koronavirus. Jenže když seš, vole, člověk, který mu je přes 70, no tak celkově seš na všechno náchylnější prostě, jo. Ale rozhodně ne 50 na 50. Ostatně lidi je to píčovina, hele, kolik bylo nakažených lidí. Já nevím, jestli 50 tisíc už a kolik umřelo lidí, nebo jo, prostě kdyby to bylo 50 na 50, to se tak polovina lidí, co se nakazí, umře. Vůbec, já nevím, jaký je tam procento, 8%, což jako je taky mimochodem strašně moc, ale 50 na 50 je, to je píčové. Nejlépe nejezdit do zahraničí, tak jako záleží kam, jako do Číny bych asi teďka moc nejezdil teda, jako, ale někde jinde, proč ne, no. A přesně ano, jak píše Ladislav, na chřipku letos v České republice umře víc lidí, než na koronaviru v Evropě. No samozřejmě, prostě to je... A tak aspoň mají média o čem natáčet a to, no. Zase koronavirus, se všichni můžou posrat. Je to tak, Veredico, je to tak. Pozor, 46. level, výtečně, posunuli jsme to. A my teďka furt sbíráme nějaký předměty, že? Minulý stream jsme sebrali nějakou knihu nebo něco. A teď bydlíš, kde přijedu tě nakazit. Litvinov jako město se mně vůbec nelíbí. Nebýt tam hokeje, tak je tam hovno, oproti Mostu se to nedá. Ale tak já bydlím jako v Mohelnici a tady okolí nebo v okruhu, tady je to 50 km. Jsou jako taky města, které se mi třeba i vzhledem vizuálně nelíbí a tak dál. Pak některé, které jsou jako naopak nádherný. A to si myslím, že je hodně individuální, jako na každého člověka, že třeba se mu nějaký město líbí, nějaký nelíbí, nebo... Ha, netrefil. Jsi spokojen s tím kontaktním grillem, kámo, úplně nadmíru. Zvažuju, že si ho taky koupím. Akorát, hele, jediný co, tak já mám ten OptiGrill od Tefalu a mám XL-ko, čili tu největší možnou velikost toho grillu a je mi to málo. Protože tam prostě, když to naskládáš na sračku, tak se tam vleze tak necelých 800 gramů a to už je to fakt naskládaný úplně kaša na kaša. Jo, jakože úplně. A to je málo, abych potřeboval tak, abych tam mohl dát kilo, no přes kilo. A to zdůrazňuji, že mám XL-ko. Ten normální, tam se vleze tak necelý půl kilo, jo, nebo jestli půl kilo. Charlie, zdarek svíňa,
Ale jako od té doby, co mám ten grill, tak v kuchyni je to mnohonásobně lepší, jo. Děláš na něm i zeleninu, hele, minimálně, ale jako ano, ale jako dělám, jo. Ale málo, nejvíc prostě maso, všechny druhy masa, ryba, kuřecí, vepřový, hovězí, jo, jako všechny tady tohle, i brambory se na tom dají, ale zeleninu málo, ale občas něco jako, jak se mu říká, po grilu, no, takže tak, no. Nevím proč, ale pořád se mi seká, v ostatní streameři ne, tak se u toho mějte, nejen čím do koupelno, je prostě Děčín. Dnes jsem zas byl v Mohel, do Polko. Jo, Charlie, jo, už vím, kdo seš, kámo, já jsem chvíličku to, už vím. No, já ve fitku bejvám dopoledne jako málo kdy, no. Dneska jsem byl odpoledne, od půl druhé, nebo od čtvrt na dvě dokonce. Koronavirus čtěte scmp.com, virological.org, na zkreslené informace. Jako, ale pozor, to Kraken napsal velice správně. Když chcete fakt jako legit informace na cokoliv, tak jako rozhodně, vole, nečtěte skurvenej bulvár, jo, jako, to je pravda. Jo, jo, říkala ta sympatická blondýna paní, ale prej bydlíš blízko fitka, tak to máš na pohodku. Jo, jo, já bydlím hele na náměstí, takže já to mám od fitka 200 metrů, no. Když jsem bydlel vlastně v předešlým domě, tak to jsem to měl tak 300, 350, teď to má tak o necelou půlku míň, no. To má tak 200 metrů, možná 150, kousíček. Před 100 lety tady zabil vír 2 miliony lidí a řešíš to? Ne, neřešíš, korona je jen další kundovina, když nejsi piča a staráš se o sebe. Já jenom podotknu, Veroniko, že to píšeš strašně hloupě, protože před 100 lety jako nebyly sociální sítě, internety a takovéhle věci. Jo? To nikdo nevěděl, co se děje na druhé straně polokoule, to nikdo nevěděl, co se děje 100 km od tebe. Jo? Na to, aby se řešilo něco, kdyby to v té době bylo, tak by ta hysterie byla úplně stejná, jo, Veredico. To si asi musíš dát jako jedna a jedna dohromady. Jo? Dneska je hysterie kvůli médiím, kvůli tomu, že celý svět je pospojovaný. Jo? Kvůli na to bude dřina v objemu chodit do fitka pěšky. Právě že ne, to bude moje taková ta předtrénink, jako víš, před tréninkem, že dám kardio. Koronavirus, oh shit, where we go again. Ne, oh shit, here we go again. Angličtina. Veredico, ty vole Carlos, vždyť to tam kurva píšu, si to přeští celý. Já vidím to, co je na obrazovce, víš, Veredico, tak se omlouvám. Ale... Počkej, 2 miliony lidí, to nebyla španělská chřipka, ne? Nebo... Protože před 100 lety, kdyby něco zabilo 2 miliony lidí, tak to je více jak polovina populace, ne? Kurva, v roce 1900 bylo na světě kolik lidí? Kolem 3 míčů, ne? Nebo do 5 míčů. Jako ty brutální skoky začaly od 70. let vejš, kdy prostě jako co pár let to miliarda. Ne, černá smrt, já nevím. Jako španělská chřipka byla jedna z nejbrutálnějších, co zabila. Černý mor. Jako ono to bylo strašně moc, jo? Jako těch v průběhu celé historie tady těchhle blbostí, ale... Kde by se na to hrabal, že taková první světová, druhá světová, když si to spočítáš, kolik tam umřelo lidí, tak to je úplně hovno proti tomu, kolik lidí zabila chřipka. Bo. Před 100 lety byla, myslím, ta španělská chřipka. Já fakt Veredico nevím, jo, to já až takový znalosti v tom nemám, tak tady nebudu mluvit do větru. Tady tyhle všechny věci v drtivé většině právě vznikly jako z přenosu zvířat na člověka, no. Hlavně když nějací, vole, blbci žerou, co nemají, vole. To je nějaký prostě nesmyslný zvířata, no. No jo, no, ale to je život. A pozor, že jsme tady byli. Jo, musím se pochlubit, dnes jsem
Zjistil, že jsem alergický na arašidové máslo. Moje nejoblíbenější věc. Počkej, jak jsi to dneska zjistil, když je to tvoje nejoblíbenější věc, to jsi to najednou strčil do huby a osýpal ses, nebo začal se zdusit. Jinak já moc arašidové máslo nemusím, ale to, jak jsi to zjistil teďka, jako z ničeho nic, že jsi na to alergický. Panika, stres, to jsou největší zabijáci. To já nevím, co taky pravda, no. Ne, prostě to je debilita médií. Nemají co psát, tak straší lidi. Ale to je biznis, Veredyko, víš co? Mně se to nelíbí, rozhodně, a to v tom asi máme kámo jako stejný názor. Ale prostě to je biznis. Kdybys ty dělal, hele, kdybys ty dělal v médiích a byl bys placený za to, kolik lidí uvidí tvůj článek, tvoje video a tak dále, tak co bys dělal? Dělal bys to sami, kámo, jo? Prostě teďka youtubeři, kdokoliv dohodí video na YouTube, kde je koronavirus, tak ty videa mají prostě brutální sledovanost a všechno, jo? Proto prostě... Takhle na to musíš nahlížet, jo, Veredyko. Jako hele, máme nějaké lepší věci. Je to bullshit a tohle všechno, ale... Hele, paráda, teď nám spadlo pár lepších, zajímavých věcí. Kurňa, dívejte se. Jede se na Pražáka. Jo, čili fakt je to normální prostě, bohužel. Kdyby vyšla ta kolektorka Resident Evil Veronika remake na PlayStation 5, šel bys do toho, jak jsem psal na Discordu, Adame, určitě, protože zrovna Code Veronika je jediný Resident Evil, nebo jeden z mála, co jsem nehrál, a přitom vím, že patří v hodnocení mezi ty nejlepší, takže vůbec bych neváhal. A jinak správně, rozjíždím hodně Discord a budu tam občas dělat nějaký soutěže, kde na Discordu, takže kdo na Discordu není, tak se tam přidejte a pište, komunikujte, mám to tam pěkně rozdělené všechno do kategorií a tak dál. Takže tak. Tání ledovců, koronavirus, třetí světová 2020, docela nabitej rok. Ale každý rok je přece něco, víš co, veselkáči? Každý rok vždycky, jo, prostě jsou takovýhle období. Stačí kauza Babiš, ježiš, tak to rozhodně ne, to radši ten koronavirus, vole. Vstoupil do politiky, nikdo o něm nevěděl, nikdo není čistý v politice. Politiku vůbec neřešme. Známej si prý PlayStation 5 předkoupil, jsem ani nevěděl, že to jde, no protože to nejde, takže známej kecal. Jediné, co je teďka předobjednat, je Xbox. A to ještě stejně, je to prakticky jenom o tom, že tam je jenom přibližná cena tohle, že si tak můžeš předobjednat. Ale stejně tam ještě nejsou jako finální cena, jo, tady tohle, takže i to je bullshit, ale třeba X-Zone už Xbox má na předobjednání, ale PlayStation 5 ještě nikde není na předobjednání. Kraken, vždyť mě jakoby hřálo v puse a špatně se polikalo, to je s tou alergií. A hodiny jsem ho cítil v krku, snědl jsem 300 gramů na posezení. Protože taky dobrý prase, bylo 300 gramů, vole, a rašidový másla jen tak. Ladislav, předobjednat jde i ten tvůj S20 Ultra, no to ten jde předobjednat, za to dostaneš ty sluchátka za 4,5 tisíce zdarma, ale ne PlayStation 5, no. 200 tisíc stojí předobjednání PlayStation 5, ty velké drahé, co tam? To jsem čekal tak o 186 tisíc míň, popravdě. Jsem si to myslel, každopádně kolik myslíš, že bude stát? Někde jsem četl 14, hele, já si myslím 14 a 16 bude stát, něco mezi tím, a i to jsou jako ty nejčastější jako předpovědi, jo, mezi 14 a 16, si myslím. A oni si nemůžou dovolit to dát moc dražší, jo, oni čekají, kolik bude stát Xbox a ta cena bude plus minus obdobná, podobná, jo, takže tak, Veredyko. Takže jo, to četl správně, já si myslím, že 14 a 16. A možná 13 900 a možná 16,5, ale já si myslím, že přes 15 to určitě jako nebude, si myslím. Ale stejně, kdyby dostalo 20, tak to hned kupuju v den vydání. Dnes alergologie a potvrzeno. Krakené, no, musíš si najít jinou nějakou oblíbenou pochoutku, víš co. Se divím, že to nedají levněji, když to pak... doženou přes PlayStation Plus. No tak PlayStation 3 přece prodávali levnější, než jaká byla výrobní cena. A tak zase proč by na tom jako doženou, já jsem to pochopil, Veredyko. A proč by na tom zastratili hnedka začátku tak moc? Tam záleží na konkurenci prostě, o to jde. Na PlayStation 5 by šlo hrát
by šlo hrát hry z PlayStation 1, 2, 3, 4, no nevím, jak to vymyslí, ale bylo by to mega dobrý. Hele, ještě to taky není potvrzený, oni říkali, že ta zpětná kompatibilita tam bude. Ale potvrzený to ještě není kámo, no, tak uvidíme. Ale minimálně z PlayStation 4 věřím, že snad jo, ale jako ze trojky, ze dvojky a ze jedničky. Tak hele, ono, jak by to udělali, jak to vymyslí, ono to zase není takový problém, jo, to prakticky se to tam bude spouštět jako přes nějaký emulátor nebo prostě něco, nějaká taková technologie, prostě, já neříkám, že na to přímo Sony má patent nebo tak, ale jako nevěřím tomu, že by to byl dneska zase takový problém. Václav, nedočkavci si PlayStation 5 koupí hned a ti, co nespěchají, tak potom o chlup levněji ušetří. Hele, to právě moc, Benco, není pravda, pokud to chceš kupovat třeba někdy, jako když vyjde, nebo třeba do půl roku, protože vždycky, když vyjde něco, jako co je vlajkovýho, jo, tak to se dlouho neslevňuje, a nebo úplně jako minimálně, úplně pakatel, jo. Když vyšel PlayStation 4, tak se slevil poprvé snad až po necelým roce, a to jestli ty vole, jako jestli fakt jako o 2 nebo o 400, úplně o hovno, jo, protože rozumíš, tam pak není ta konkurence, jo. Co jsi říkal, na to PlayStation Plus jsem musel odběhnout, už nevím. Už nevím, Radiku. Kraken mi poslal jeden bit na PlayStation 5 a jeden bit na S20 Ultra. Díky moc, Krakene, vážím si toho, kámo, vážím si toho. A taková podpora se jen tak nevidí. Ale i to se počítá, příteli, a ještě jenom díky. Co říkáš na Samsung Z Flip? Hele, to je ta pudřenka pro baby. A nebo on ten Samsung má dva ty vysouvací, že? A jeden vypadá, jako je úplně regulárně pro baby. A ten druhý, jako je taky našláplej. Ale víte co, já půjdu po tom, co je technologicky nejlepší, a to je prostě Ultra. Není vůbec co řešit. To má bezkonkurenčně nejlepší, vole, pajšel, foťák, přední, zadní, prostě jo, 8K, vole, videa, prostě to už jako nesmyslí, to už jsou nesmyslí, co v životě nevyužiješ, ale já to chci, rozumíš? S-Class jak Mercedes. Ale jako já jsem teďka koukal na všechny ty videorecenze českých, zahraničních, těch nových Samsungů a tak, a nejvíc mě jako uchvátil fakt ten foťák toho nového Samsungu Ultra. Jako ten 100-násobný zoom, to už je hrozný nesmysl, ale jako třeba fakt to zaostření a ten, jestli živej nebo rychlej pohyb a tyhle věci, to je prostě Bluetooth. Hele, Ladislave, já půjdu do nejlepšího telefonu na trhu a to je Samsung Ultra. Prostě Samsung si ty vlajkový lodě, ty pluska, co má, tak to jsou prostě nejlepší telefony na trhu. Mají nejlepší foťáky, mají nejlepší prostě pajšo, jo. Všechno ostatní už je ochlup, někdy fakt třeba jenom ochlup a někdy o víc jako horší, takže do Huawei nepůjdu. Ta pudřenka je pěkná blbost, jsem se díval na YouTube a na videa, jak to ničí běžným používáním strašně rychle, to jde do prdele. Hele, tam to sklo, že je nějaký, nevím jaký, každopádně oni tam mají něco se zárukou, že ti to vyměňují poprvé zadarmo, nebo něco takového, ne? Huawei už ne, už jenom, že tam není podpora od Google, aplikace to dělá. Hej, a to je pravda, ano, a to je pravda, a to já bych byl třeba úplně v prdeli, protože já skrz jako třeba klienty si řece a to, tak já tam mám všechno propojené přes Google, přes disk a tady tyhle věci. A ty tabulky, jo, tady tohle, čili já ten mobil využívám tak z 30-40% na klienty skrz Google, takže abych byl v prdeli, no. Já si půjdu do iPhone 11, blbost. Mám iOS už asi rok a už nic jiného nechci. Předtím jsem měl X Androidu a tak, prostě už to nechci. Avšak jasně, jako Benedikt, jestli to sedí, tak proč ne? Jako víš, co zrovna dneska byl ten klučina, má Apple, byl ve fitku, pohoda, všechno a mně dochází baterka, můžu si to tady nabít, říkám, můžeš, já mám Apple, tak nemůžeš, jo. Může nikdo nemá, že jo, tu nabít. Pudřenka, no tak vypadá ten Flip, nebo jak se jmenuje,
Ale ten druhý od Samsungu, ten, ne, ten, jako, ne ten zaklápěcí, ale ten, co se otvírá jak knížka, tak ten, jako, ten je třeba brutální. Jako odkud, že fakt ten se mi líbí, ale nešel bych do něj. Prostě. Nešel bych do něj, protože ten Ultra je lepší. Jo. Víš, že Samsung vydal televizi, která stojí 1,5 milionu? No tak to bude, víš co, nějaký, nebude to náhodou třeba nějaký 16káčko nebo takhle? Jako, ale víš co, tak to jsou jako, to jsou už nesmysly tady takový. USB-C je už skoro standardem, jediné, co nechápu, proč ho nedají i na ten iPhone. No nedají ani teď na těch nových, že? Přece nebude. Že prostě Amerikáno, no, víš co. Kurva, tady je ten debilní healer, to mě sere. Prostě Amerikáno. Je to 8káčko za televize a stojí 1,5 milionu, proč tak drahá, to má vole 5 metrů nebo? Ten lighting je děsně nepraktický. To je občas i fisting. Hej, tady ty potvory, co střílí, jo. Hele, jak píše teďka tady Ladislav, tak jako je pravda, že já třeba to bezdrátový nabíjení jako využívám, ale ne tak moc. Furt radši zapojím kabel jako kabel, no. A já si myslím, že za pár let už to bude asi jenom na ty bezdrátový bullshity. Uvidíme, no. Jo to jo, ty ještě dostali výjimku, ale ty nové modely, co vyjdou už pod podporu, nemají. Já bych si ho aj nikdy nekoupil, jsem Samsungář, tuhle značku. Hele, já jako, ne že bych byl Samsungář, i když posledních mých 6 mobilů jsou Samsungy. Aha, posledních mých 6 mobilů jsou Samsungy, ale prostě beru je proto, protože jsou prostě nejlepší na trhu. Kdyby byly nejlepší Soňáky, ani nevíte, jak já bych chtěl ty Soňáky, protože mám Sony PlayStation, dělat tohle. On tam má trošku lepší podporu, jako ty telefony od Sony skrz PlayStationa. Ale prostě třeba teďka, jak představovali ty nový Sony telefony, oni jsou prostě horší než ten Samsung, jo? A vole, ten jejich nejlepší stojí 30 tisíc, ne prostě, a přitom ve všech ohledech je horší než ten prostě, než ten Galaxy S20 Ultra. Jo? Tak jako, jestli bych dal Sony 30 tisíc, anebo si připratil ještě 5 tisíc a měl nejlepší telefon na trhu, no tak vole, co chceš řešit do píči? A to Sony, prostě značku Sony miluju, ty vole. Jako skrz PlayStation, jo, ale telefon si od nich nekoupím, protože to jsou prostě průměrný telefon. Realita. Danda Uganda 23 napsal, chudák pstruh, doufal, že tě rozdrtí v tom běhu. Tak jako zaspal znovu, protože to je 2 roky zpátky, už úplně mrtvá věc, mrtvý téma. Pstruh už rok a půl, nebo jak dlouho není na YouTube, ale jako jo. Doufat mohl, to bylo jediný, ale tady neřešme jaký pičoviny. Ne? Mimochodem, bezdrátové už posílají, již to nevím. Doufal jsem, že tě pstruh zničí, jak píču se. Doufal špatně, no, Dando. Víš co? Abych musel stát proti sportovci, ale to neřeš, kurva, takový blbosti. Co Octagon, veselkáči, kdyby sledoval Apollo Gym na Instagramu, tak by ses dozvěděl, že znamená dneska jsme házeli. Sorbitron ani to zdár. Že jsem zrovna dneska házel příspěvek o Octagonu. Octagon už je na cestě a už víme termín, kdy přijde. Carlos, co vůbec o pičák Kong? Vůbec nevím. Jako, hele, občas vidím nějakýho Instastories, jak furt trénuje, ale jako, tím to vlastně, no. O pičák Kong. On už není Kong, on je přece teďka Wolf, Black Wolf. A tak je to kluk, co sportuje, co se snaží, tak proč ne? Rulík Prosádko, zdravím tě. V nekřesťanskou hodinu, ty tě vole 9 hodin 7 minut.
křesťanská hodina je 2:30, když chodím spát. A to ještě nemůžu usnout do 4. Mě zajímalo, kolik jsem za to, co to teďka hrám těch 40 minut, zabil NMA. 100? 200? A jako fakt musím říct, že tahle porka, vemte si, že já to pařím na tu nejtěžší obtížnost, která jde, jo, very hard. A já to dávám úplně, že s váma si tady můžu povídat, se ani nepotřebuji soustředit. No. Kraken 197. Jsi to počítal, jo? Tak výborně. Sorry, by to bylo malý, to ještě jednou tě zdravím, kámo. Víš, že existuje Struh Revival, nevím, ani mě to nezajímá tam do legendo, nevím, co seš za proubu, ale... Ale takový pičoviny vůbec neřeším. Tak. A tady ti blbci na těch, já nevím, co to je, na slípkách mě serou. Kolik prasátko teru nehraju, ale hraju teďka Teso, The Elder Scrolls Online. Ten mě fakt jako baví. A ten mě ale jakože fakt baví. Mimochodem, dneska jsem hodil na Instagram, nebo na Facebook, nebo na Discord. Aktuální fotku z dnešního legdeje. A myslím si, že už dobrý, že ta kvalita, žilnatost a všechno už je dobrá. Až budeš mít čas, počkej, co? Vám se, z práce mi psali. Tak. Ale zase nám spadlo něco lepšího. No, to je všechno. Tak uvidíme, jestli dneska dojdeme k tomu bossovi. Já nevím, ale to už možná teďka bude ten boss, až tu děláme tuhle misi. Dneska si nahodil i video z, z rozbalovačky, co ti přišlo, tak to zkouknu před to, před stopání, doufám, že přes no... hele, Venco, ano, hodil jsem dneska na YouTube unboxing od Fitness for You. A na to video se, přátelé, podívejte, protože jsem tam úplně nejvíc raplil, protože mi to přepravovací společnost Guys, nebo prostě, mi ten balík, vole, rozjebali. A vevnitř se něco zničilo a všechno za... Prostě na to video se podívejte, já tam nadávám žvu. Hrozný. Ale úplně brutálně. Tak já jsem už starý... Karlo je mi 43, ale hraju, počítám, počínaje maringotky za 2 kočo videohry. Kurva lidi, já nevím, jestli fakt neumím já číst anebo vypsat. Každopádně 43, to je úplně v pohodě věk, tyho, co blázní. Je krásnej věk, ty vole. Což je vlastně teď v tom nejlepším věku, ty vole. A ještě pár let budeš. Hej, a tyhle ty kuřata, vole, co tady tak pobíhají, lítají mě fakt serou. Bych potřeboval trošku ten dymič jako navýšit, že trvá, než je zabiju. A zase mi skoro nic neubírá. Taky by mohla spadnout nějaká červená věc, tady furt padají jen ty oranžový. Tak, pozor, tady nějaký výkřik. Jo, tohle, já nevím, jestli je to ten, ale to asi nebude, nebo jestli to bude ten finálovej boss, tady tenhle. A on se zase změní nějakou potvoru, já už totiž s jednou postavou jsem tady byl.
Tak uvidíme, ale přátelé, teďka si dojde na epický boss fight. Díky Carlos, jinak říká ti něco hra Sekiro. Kámo, streamoval jsem to 2 týdny zpátky, skoro každý den. Jsem nějak ve 3/4 hry. Je to teda hrozně těžký, ale když se podívat u mě na YouTube, tam mám spoustu záznamů z toho. Hra, u které jsem zestárl tak o 200 let, ale některý pičů se tady vyvolává, tam ten, že? Ten je to asi poprvé. Ne, no, tady jen občas ten rulík prasátko, no, ale Sekiro, to je moje nemesis hra. Ale jakože těžce nemesis hra. To trní ubírá HPček jak svíňa. Já jsem tady jen občas, ale Carlos sleduju. Jeden bit na Blair Witch. Hele, Blair Witch bych chtěl tu hru si zahrát, zapařit, ale teďka ty prachy pak všechny skrz soutěž. Já teďka utratím, vole, za žrádlo, za maso, víš co? A pak uvidím, co ten Samsung, no, takže Blair Witch. Dřív nebo později bude, ale jako rozumíme si. Hej, tam je zas někdo oživuje, vole. Nějakej piču, zdějte se, jim vůbec neubírají HPčka. Potřebuji zjistit, který ten krypl to dělá. Máme 48. level, ještě 2 levely a jsme na maximum, výborně. Carlos, když si před soutěží a v dietě hlídáš si věci, v jaké... Hlídáš si i věci, jaké hormony, minerály a tak dále. Hormony. Počkej. Jako já nějaký hormony. Jinak vitaminy, minerály a tak dále, samozřejmě suplementaci řeším. A hodně. Ale hormony teda... Ne. V pohodě, Venco, jen v cajku. Teďka čekám na vydání Final Fantasy 7. Tak to ani nemluv, to je moje největší srdeční záležitost. Ne. Tam bych chtěl tu kolektorku kurva. Final Fantasy je moje nejlepší, nejulíbenější hra. To je prostě hra, kterou naprosto miluju. Ne. U toho, ty vole, budu zas brečet a... Jen škoda, i když já nevím, jestli škoda, jako, že ta hra bude rozdělena na 2 nebo na 3 nebo kupy na kolik částí. Ale Final Fantasy 7, přátelé. To bude moje. Final Fantasy 7. Až ta hra vyjde, to bude peklo. Jsem se omylem mrknul na Kamfita a hlídá si testosteron. Veredico, to je zase sypání, to je něco jiného, prosím tě, to je když bereš anabolický steroidy a tohle, tak jako, to je, vůbec neřeš, kámo. Není to normální, to jsou věci, co jsou zakázané, co jsou nelegální, ilegální, co ti můžou absolutně zničit zdraví. Rulík prasátko, neříkal jsem, že Final Fantasy mě baví, říkal jsem, že Final Fantasy jsou moje nejoblíbenější hry, jsou moje úplně number one. A on to tam Kamfit přímo v tom videu říká, prostě osteráčík, víš co. Steroidy nebrát, když to neví, žaduje léčba. No tak, hele, to je to, no, jako rekonvalescence a tak dále, tak furt je to zakázaný, furt je to nelegální a lékaři ti nenapíšou jako staráče i jako na zaléčení a tak dále. Kdybych musel být přímo ve špitále, kdyby do tebe v uvozovkách něco sypali a tak dále, ale ona i tak to moc jako nefunguje. Jo, ale jako ano, tyhle věci na rekonvalescenci, třeba právě po operaci zlomíš si nohu nebo něco, jo, jako venco, to funguje, no. Já Final Fantasy 7 předobědaný nemám, protože já jsem chtěl kolektorku. A ona zatím furt, ona tady v Česku asi ani nebude, ale kurva, já ho chcu, vole, do prdele. Tak, podíváme se, jestli nám zase nespadlo něco epic. Ty vole, další tepláky, nám dneska furt padají nějaký tepláky, co jsou lepší a lepší a lepší. Boty, výborně. Jen ať se pomalu vylepšujeme. Tak, a ještě tady si zlepšíme.
Maximální zdraví, výborně. Armor, maximální zdraví. Super. Tak pomalu se vylepšujem. Jo to jo, ale spíš jsem nevěděl, zda je to jenom kvůli sypání, nebo je to na příč kulturisme. Je to skrz sypání. Kulturismem. Tak. Málo kdo v dnešní době ocení Final Fantasy sérii, to si nemyslím. 15 byla jedna z nejlepších her a i z nejprodávanějších. A furt přece teďka je ten Final Fantasy, myslím, ani myslím, 14, ne, ta onlineovka. A ta se furt hraje, teďka tam jsou zase nějaký DLCčka a tohle. Série Final Fantasy je, vole, legenda legend. To jako, to, ty vole. Final Fantasy jsem v životě nehrál ani neviděl. Tak to jen značí, jaký jsi zaostalý, ale a celkově je to cool, jako víš co. Patnáctku teď jedu na PlayStation. Já tu patnáctku mám, ještě jsem nedohrál, jak. Potřebuju dohrát, jo. A to mám vlastně i nějaký remake, já mám ten Steelbook, myslím, desítky. Desítky mám Steelbook a tohle. O čem to je? Veretico to je japonský RPGčko, takový, který... Japonský RPGčka, to je, jich je strašně moc dílů, jo, 15 dílů. To už nějaký odbudno, že? Ale jako nejvíc ty hry jsou ceněny kvůli příběhu, hudbě, výpravě a tohle. To je legendy. A hlavně Final Fantasy 7 z roku 1997. Je považovaný za nejlepší hru všech dob, jako nejčastěji. Se říká, že nejlepší hra všech dob je Final Fantasy 7. Teď se právě dělá remake. A jinak já jsem právě zastánce, že Final Fantasy 7 je nejlepší hra všech dob. V té době, počkej, myslíš ta sedmička, jak byla na třech nebo na čtyřech CDčkách? Ale ta sedmička, Carlos, byla už v té době topovka. Však ten remaster za chvilku bude a já jsem to jako malej hrál furt dokola. A to ještě jsem neuměl anglicky. Já jako do teďka nemím pořádně anglicky, ale jako aspoň trošku rozumím. Stejně jsem to hrál, jsem to úplně miloval. A i jsem to dohrál pár let zpátky na počítaču v češtině, víte co? Death Stranding je úplně něco jiného, víš co, jako žánrově. Ten příběh je jasný, tam taky epic a tak dále, a ten Final Fantasy je strašně specifický, víš, jako celkově jako hra. A teďka třeba ta 15 měla vlastně i film, ten tady taky mám, ten je taky luxusní. Celkově prostě jsou to legendy, všechny díly. Ale já mám nejraději sedmičku, pak devítku se Zidanem, tu úplně milu, tak se jako jmenoval hlavní hrdina Zidan. Pak osmičku a pak asi patnáctku a tak dál. Ale hlavně třeba i ta hudba, co tam hraje, já do dneška poslouchám soundtrack z Final Fantasy 7, z devítky a z osmičky. Tam někde jsou tak nádherný, prostě no. Nedávno jsem četl, že se začne natáčet film Uncharted. Hele, Benzo, ten film jako je prokletý, už měl asi 8 režisérů, vždycky to každý odřekl. Ale prej už teďka by konečně se měl začít natáčet, no. Karlo, souhlas, Final Fantasy 7 byla naprostá topovka. A remaster bude bez, věřím tomu, no. Final Fantasy film, hele, Veredico, těch filmů je hodně z Final Fantasy. K sedmičce jsou, myslím, dva. Advent Children, nebo jak se to jmenuje, a ještě cosi. K té 15, to je jak kdyby začátek. Ale asi ne, Veredico, to prostě bys musel aspoň trošku tu sérii znát. A tak dál. Já si myslím, jako, že by se tam ztrácel, no.
Ale co do to já to nedám, nezná dopustit, no. Mladá to taky dala. A to, hele pozor, vidíte, a teď tam spadlo něco červeného. Snad to bude něco epického a zlepší nám to staty úplně na 100 sraček. Hlavně damage by nám to mohlo zvednout úplně o milion. Tak, co to je ta červená věc? To je přesně to, co jsme chtěli, přátelé. Nějaký exekutor. A dívejte se, útok nám to zvýší o 22,6%, obranu o 8,5%. Damage 1800, critical damage 33%. Ty vole. To je přesně to, co jsme chtěli. A hned máme atak 25 000. A předtím jsme měli 10 000 a 25 000. Se dívejte, jak to skočilo. Skrz tady tu legendární zbraň. Víte si, že máme teďka atak jednou takovej, ty vole. No a i to jde poznat, padaj hodně rychlejš. Myslím, že Final Fantasy 7 byla na třech, nebo čtyřech? Asi na třech. Na třech CDčkách, no. Mazec. Tak my zase máme odejít tady z toho. Já už jsem myslel, že tady bude někde ten boss. Navíc už jsme toho bosse viděli, jak někam utíkal ten parchant. Fantasy. A ta hra, vlastně původně, když vznikala jednička Final Fantasy, tak ta hra se jmenovala, tu hru nazvali tak proto, protože oni Square Enix udělalo pár her a nedařilo se jim v prodeji a tak, tak si řekli, že udělají poslední hru a rozloučijou se jak kdyby s herním průmyslem, s tou firmou a prostě bude konec. No a jejich poslední hra teda byla jako Final Fantasy, prostě jako finální fantazie, nebo prostě poslední fantazie, nebo já nevím, jak to přesně přeložit. A najednou boom, z toho byl úplně fenomén, prostě vydělalo jim to neskutečný rakety a stalo úplně nejvíc populárním, prakticky hned kult, jo. A měli to, no, Square Enix. A z Final Fantasy vznikla vlastně jak kdyby největší RPG, nebo minimálně japonská RPG série. A měli jste Final Fantasy 2, 3, 4, 5, 6, 7. A tak dále, tak dále, tak dále. To je pěkný příběh Final Fantasy. Celkově kolem něj. Karlo, si příjemně si mě překvapil s tím Final Fantasy. Mám tě rád, protýkám, že jsem hetero a mám krásnou ženu. Tak to, když někdo řekne, že má rád, tak je v pohodě. Ne? Když řekne, že mě miluješ, tak to by bylo horší. Ale v pohodě a díky. Miloval jsem ty recenze v PlayStation magazínu. Kámo jsem taky kupoval. Příšerý meče z sci-fi. Ej, to jsem, ty vole, já to už ještě snad tady aj nikde mám, ty vole. Normálně. Magazín PlayStation. Tak, kurva, prodáme ty věci, co máme. No a půjdem se podívat, jestli tady za humy už bude ten boss, parapá, a ty si bossa. Pozor, máme nějaký lepší, ty vole, ten. Lepší luk. Když jsem byl malej kluk. A i talisman. Kurva, to mi hiké. To si ještě vyměníme. No jasný. A i talisman, ty vole, výborně. Tak, jdeme se mrknout, jestli bude teďka ten finální boss, anebo ještě si budeme nějak pokračovat. Pak byl i časopis Score, taky už pěkný retro celkem. Já, protože jsem měl PlayStation 1, tak jsem kupoval časopis PlayStation. Dokonce si přesně pamatuju, kolik to stálo, protože v té době, že jsem byl dítě, tak mě maminka dávala kapesné. 230 korun stál ten časopis, což jako bylo celkem drahý. Ale byl k tomu jako disk vždycky s demama, což v té době bylo neobvyklý ještě. Vy vlastně, jak už tam byly hry, jo? A 230 korun. Časopis PlayStation. A pak si pamatuju, že začal vycházet časopis PlayStation 2 nebo něco. Mě to úplně hrozně sralo, já jsem byl děcko, že já jsem říkal, ne, já zůstanu u té jedničky, budu jí věrnej, budu hrát furt na ní a tohle, víš, a už byl
časopis dvě, jako PlayStation 2 a do toho furt ještě dělali časopis PlayStation 1 a to mazec. Pak to přestali vyrábět, já jsem byl chvilku smutný. Pak jsem stejně začal pařit na počítaču Wolfensteina. Return to Castle, jo. Tak, já člověče nevím, jestli už tady bude někde ten boss, anebo jestli je to další nějaká dlouhá cesta, výprava. A taky mám od čísla 0 přes PlayStation 2, ale CD ani jedno. Jak mě vykradli, tak to s PlayStation 3 všechno vzali. Jsem normálně brečel, skoro jsem si jednou za čas koupil. Ty vole, já ty CDčka vůbec nevím, kam se podělí, ale ty časopisy PlayStation snad fakt jako ještě někde mám, nebo nevím. Carlos Final Fantasy 7 Remaster vychází 1. dubna. Myslíš, že si to mám předplatit? Já, víš co, jako říkám, já prostě čekám, jestli se náhodou neobjeví kolektorka, jo. Koupit třeba ze storu si to můžeš vždycky, já bych chtěl fakt jako tu kolektorku. Nebo steelbook a víš a tohle. Uvidíme. Uvidíme. Tady občas s těma kolektorkama taky furt čekám jako na kolektorku The Last of Us 2. A jako furt nic, to se asi taky nedočkáme. Což je škoda, to třeba to bych taky chtěl. Ale bohužel no, my tady jsme malí páni, Česko malej trh, vole, takže když těch kolektorek se neudělá hodně, tak to jde prostě někam ty vole do větších zemí a nazdar. No. A třeba Cyberpunk, ten tady je a bude kolektorka. Dokonce už se dá jako předobjednat a normálně můžete mít a pařit. Hej, tady to zase nějaký creeper healuje. Jo, tady ten velký typ, který má HPček, je ten píčný. Já bych bral remaster na Duke Nukem Manhattan. Toho se asi nedočkáš, kámo. Boom bylo PlayStation 1, černým CD, PlayStation 2 modré a hlavně 8GB běžná fleška měla 250. To černý CDčko si pamatuju a mně přišel i takový pitelný a to. Hej, to, my už jsme staří, že? Ty vole, krachene. Tady jako věřím tomu, že jako 3/4 lidí snad ani nebude vědět, o čem se bavíme, ty vole. Duke Nuke, time to kill. Já myslím, že kdyby chtěl nějakou kolektorku zahraničí, tak by to pro tebe určitě udělali, tak kde prodávají hry, akorát by to bylo něco dražší. Jako víš co, tak já jsem doufal, že nějaký velký český řetězec, jakože buď JRCčko nebo X-Zone, prostě to sem dotáhnou, no ale asi taky nemají tak dlouhý prsty, nebo nevím, no. Disketa Verbatim byla to značka. Kámo, tak hele, tak takhle starý zase ani já nejsem. Já jsem z té doby, kdy už CDčka jako frčeli, kdy diskety už jako umírali. Ale pamatuju si diskety. Ale už jako za mě už umírali, no. Veretiko, starý dobrý časy, to byly LAN party, dneska všechno přes internet, každý dřepí doma. Tak je to pohodlnější, víš co. Ale Veretiko, já už jsem starý, takže já si LAN party pamatuju. Vždycky jsem vzal počítač na dvou kulách a ke kámošovi přes, jo, a přes víkend a tady tohle. To už ti mladí neznají, no. Tady ty v úzovkách LAN party a... kurva, víc. Jo, to byly fakt, to byly časy, vole. Berdík nám začal řezat. Jo, za mě taky umírali, jsem 90, ale ten zvuk nezapomenu. Hej, přesně. Já jsem 91, no vlastně krakene, takže my jsme od sebe jako rok, no. Diskety, ten rachot čtení zápisu, to bylo na dlouho a jedna hra 20 disket. A to ještě, když kolik měli diskety paměti? Úplně, to bylo pár mega, nebo úplně? Proto už si nepamatuju ani. Tak spadlo nám něco pořádného. Dívej, zase lepší ten. Výborně. Ty vole, hej, teďka jsme se hodně vylepšili.
máme atak skoro 30 000 a defenzivu 689. To, když jsme dneska začali hrát, tak jsme byli více jak o polovinu slabší, ty vole. 1,4 mega, já mám taky za to, že to bylo 1,4, nebo nějak mi to vyskočilo. Víte, kolik měl osobní počítač? To ani nepřečtu, ty vole. Veredichu je taky 91, pánové, to ještě byli bulánci na disketách. Jo, Veredichu, ty jsi stejně starý jak já. Ty vole, já to nevím, jestli... Ty vole, jsi neviděl, že jsi stejně starý jak já. A jinak bulánky znám. Tady je nějaký miniboss, ale jako nějaký větší miniboss. A dívejte se, jak umírá. To trní mu dává na prdel úplně neskutečně. Dobře. Mrtvej. Takhle, jestli zabiju i toho hlavního bosse, tak budu celkem vysmátej, ty vole. Já myslím, že co jsme tady dneska, bulánky známe všichni. Ty vole, mladí ne, já si myslím, že mladí už fakt bulánky neznají, třeba se jako pletu, ale fakt si myslím, že mladí už jako bulánci, že to vůbec nic neříká. Procesor jsem měl jak kazetku do čínský video. A to je další věc, vole, krakené kazetky, vole, osmibitovky, víš co? Sega hry. Hej, hej, ty vole. A to je nostalgie, já jsem rád, že jsem tuhle hru, že jsem tuhle dobu zažil. A hlavně to, že ještě fakt nebyl internet, nebyly mobily, když já jsem byl dítě. Že já jsem fakt jako ještě lítal po venku, ty vole, jakože fakt regulérně. Já jsem tak starý, že za mě ještě, když jsem byl dítě, tak nebyl internet, videohry, mobily. Teda videohry, nebyl internet a mobily a prostě videohry a to se i těžce schánělo a tohle. Takže já jsem fakt ještě zažil jako normální dětství, jakože prostě ještě ne to počítačový, mobilní, internetový dětství. To já jsem, ty vole, nezažil. A jsem za to rád, jako, že fakt ještě si pamatuju tohle. Prostě v sobotu ráno letět na hřiště, odpoledne přijít na jezdce a znova a někam na paneláky, hrát si na vojáky, jo, nebo prostě cokoliv. Ty vole, jestli tohle bylo moje dětství. Věřte nebo ne, přátelé. A posranej čoko. Toto halste právě. Kazetky byly nejlepší, hlavně ten pokrok z Minecraft do reality. Všichni se pak předhánili procese a v příběru. Si pamatuju, jsem třeba denně hrál kontru, každý den jsem aspoň jednou dohrál. Mária, ty vole. Pak takový ty žabáky, ty byly hrozně těžcí. Tak přátelé, máme 50. level a teď vidíte, že tam naskočil místo té 50. nula. A teď sbírám nějaký legendární level, jak kdyby. Ty dostáváte jako zase bonusy a pičoviny, kolotoče a tak dále. Tak já jenom tohle hodím teda senka. Tak no teď uvidíme, jestli teda tady bude ten hlavní boss už. Konečně, akorát máme poslední, akorát jsme dosáhli posledního levelu, takže asi jo. Jo, teď ještě budeme bránit tady tohohle blba, než tu bránu, jak kdyby otevře. Takže přátelé, já nevím, jestli tohle bude jako finální boss, ale dneska uvidíme, jak kdyby asi hlavního bossa třetího aktu. Ale tahle hra má, myslím, jenom tři akty, ale ono to tam potom ještě trošku nějak pokračovalo dál, už jsem se pak za tu druhou poslou nedostal. Takže nevím, ale teď otázka, jestli toho bossa jako zabijeme. Když jsme slyšeli, když jsme byli malí, přijít se ukázat za 3 minuty a oběd bude ve 13. Dneska je to naopak, nechceš jít ven. No jasný, no jasný. Jakože nás rodiče vyháněli, přesně no. Dřív ty hry byly těžký jako prase, dnes až na pár výjimek je to jen pro oddych. Jsem dal sestře zahrát něco ze starých her. No. Tak máš tady Souls hry. Ale dřív ty hry se s těma hráči má jako jasný legendární rank. To je ono tady to vylepšování. Dřív se ty hry jako s hráči má jako nepárali, no. Jako třeba tutoriály a ty pičoviny. To bylo
to buď nebylo, anebo to bylo úplně minimálně, nebo takhle. Prostě na všechno si přijdí sám, tak jak Dark Souls, že teďka však taky Souls. Souls je teďka, že jo, taky synonymem, antonymem a ty vole něčím ještě. Prostě jako stará old school, vole, RPG hra. Hej, tohle je debila. Než zabiju. Jen má úplně nesmyslně HPček, tak ten čus. Ale jako ubývá mu to. Když se ty hry s tebou nesrali a nebyl, ne, takže hledání a bádání. No to je taky pravda, to je taky pravda, že když jste se sekli, tak jste prostě třeba fakt jako byli v prdeli a prostě jako co jste chtěli dělat, no. Dříve nikdo neměl jen tak počítač nebo videohry, bylo to celkem drahý. A proto bylo dobrý mít takové kámoše, který to vlastní. Jo, však, a to jsi taky říkal, jo, že to bylo prostě nedostatkový zboží, jo, že... Tak přátelé, máme tady asi teda finálního bosse třetího aktu. Co pičo, co se s ním děje? A jak vlastně vypadá? Jo, to je ta, jak ta postava vlastně, co je na úvodce, no. Takový parchant. Jo, on vypouští tady takovýhle jakýsi půlší. Karol si, kdyby si ukázal v roce 95 tu grafiku, tak by ti upálili za červeníctví. Ale hovno, tak prostě... Jo, on se ještě hiluje ten creeper. Jo, a tady ty vole, toho asi nezabijem, přátel. A já hlavně, co mu uberu, tak on si to nahýluje zpátky. Když to bylo opravdu komunitní, návštěvy, lásky a tak dál, dnes je všechno přes net. Dříve měla pomalu každá hra multiplayer. No tak ale lanky, jasný. Ne lásky, ale lampárky, jo. Ale víš co zase, to je prostě ta doba. Už umírám. Ubírat víc HPček, ty vole. Píče, jsem ale vůžel. To ale nedám. Ale jako hratelné, jakž takž je, já se budu muset ještě trošku vytunit a dát si ten legendární level třeba aspoň na desítku. Si sbírat ještě pár nějakých těch červených věcí a jako dám ho. Hratelný je, ale on jak se healuje, já mu potřebuji ubírat víc HPček. Moje HPčka jsou celkem v pohodě. Carlos, kup si už novou grafiku, ty vole. Neexistuje. Když si zapotřeba Laru, Tomb Raider, bylo to hledání, kurva, kde co je, tak dál. No jasný. A to byly právě třeba některé návody v tom magazínu PlayStation přece. Tam byly návody, si pamatuju. Dneska ty vole... Dneska zapneš internet, jenom dáš tu pasáž. No tak, prostě to je dnešní doba. Byly to úplně jiný výzvy, jiný challenge, no. Lara se špiča týma kozama, no přesně. Tak, první tečku ze tří jsme mu ubrali, ale... Myslím si, že... A teďka bude nějaký agresivnější dávat nějaký víc útoky nebo něco. To zkusíme to, no, zkusíme ho dát. Já proto přátelé dělám vše, aby jsme tady toho Keeper of Secret, nebo jak se jmenuje, aby jsme ho zabili.
Ale kurva nevím. Ale jak říkáš, Lára se spíše s těma kozama. A nejvíc ven, co ještě, že jak se nám to líbilo. Jak jsme úplně, oh, oh, ty vole, prsa, prsa. A je tam nahá v té hře? Je tam nahá, ty vole, jo, určitě je to. Jo, já jsem mu viděl nahou. Pičo, co to je? Ty vole, to ubírá HPček jak kráva. Počkej, škorpion, co? Jo, jo, jo. Cheaty, návody, easter eggy a tak dál. Ale jako ta druhá, teďka ta druhá fáze je trošku náročnější, ale už se jde zas hulovat ten creeper. Nehýlu se vyčo. Musím co nejrychleji zničit. Jo, tohle je Plutus a to ubírá HPček, ale já ho chci tím trním rozjebat. Karus, uděláš streamy s Far Cry 7? Asi jo, a to ještě za dlouho, to teďka netřeba řešit, ale jako tu hru, já tu hru budu hrát pořád, pokud tu nedohrám na platinovku a i tak ji stejně budu hrát dál. Far Cry 7 je prostě moje dětství, jak říkám. Cartoon Network, no jasný, taky pamatuju. Stupid Dog, angličtina nebo co, vůbec tomu nerozuměl a stejně si na to koukal, jak blbej ty vole. To je pičus. Kurva, už jsem ho skoro měl a teď se zas... ty vole, co má ten pičus. To je smula, ale jako... skoro jsme ho dali, přátelé, hratelné, a to byla chyba, on teďka tady tohle to ubírá HPček, jak si vyňá, no. Trošičku se ještě musím naskillit. Trošičku zvednout atak, ani ne tak HPčka, možná nějaký rezistence a dám ho, jako, dám ho. Já taky jako určitě do Final Fantasy 7 půjdu, tak to... to jako vůbec není o čem. Hele, máme lepší helmu, trošičku lepší armor, vyšší zdraví rezistence, to potřebujeme hlavně. OK, bereme. Tady, hele, zase lepší defenziva, bereme. Tady nic, tady pozor, zase lepší ty hadry. Zdraví regenerace, armor, bereme, to chceme. Pozor, hodně, o hodně lepší prsten. Damage 710, regenerace, maximální zdraví, ty vole. Co si měl všimnout, než jsem do toho boje šel. Ale jo, zase jsme teďka o trošičku silnější. Ne o moc, ale o trošičku jo. Tak, když se podíváme... počkejte, já to jen... já to jen prodám, tady ten, kurva... tady ten bullshit všechen. Jo, to byly časy. Hlavně bratranek měl Command Conquer. Hej, počkej, já jsem měl Red Alert, nebo nějaký na PlayStationu 1, to jsem taky hrál full, ty vole. A ta atomovka, jak tam potom byla, ježišmarja. A Sonia, nebo jak se jmenovala, že jo, ta, co chodila, skoro všechny zabila vždycky na pána, to. Ty vole, tam, ježiš, to bylo taky, to jsem se nahrál, hoši, hodin a hodin a hodin. Hele, když se teď podívám na tu postavu, ty vole, počkej, hele, tady máme ten legendární, tak to dáme zatím senka. Tak my, když jsme začali, tak kolik tam byl atak? Kolem 10 000 a defenziva byla úplně málo, ne? Dívejte teďka, jaký jsem řezník. Natasha, jo, nebo Natasha se jmenovala. Tak nějak, no. Mazec. Kamarádi, tak či onak budeme končit, už jedeme hodinu 20 minut, já potřebuji vařit, jíst a tak dále. Dneska jsme to trošku protáhli, ale jako dobře jsme kecali, mě to i bavilo. Tak mě by to bavilo i takhle, že jo, to hraju sám o sobě. Tady u tohohle vždycky nejvíc vypnu téhle hry. Každopádně, jak říkám, musím jít vařit, musím jít ty vole dělat a jest. Takže zase někdy příště uvidíme, kdy, však já dám vidět na Discordu, na Instagramu nebo někde, určitě dám vidět. Takže mě sledujte.
Mějte se pěkně, přátelé, a zase někdy. Ahoj. Čau. Tak.